Semi jsem si vybrala z toho důvodu, že má úplně skvělé reference a líbilo se mi, že celé studium je online formou. Právě protože celé studium je online, tak se mi to dařilo skloubit úplně dokonale. Já jsem si všechno načasovala podle svých možností, takže za mě vůbec nebyl problém. Největší přínos studia vidím v tom, že mi to otevřelo obzory a mohla jsem si rozšířit své znalosti a taky to, že vlastně seminární práce, diplomovou práci jsem zpracovávala na reálných příkladech ze svojí práce, takže reálně mi to pomohlo vlastně i hned, ale i do budoucna. Rozhodně se vyplatí investovat do studia MBA. Doporučila bych studium dál a dokonce doporučuju dál.